Pues no. Já ti nevím. Ty tak parkuješ x 5 volavkou plánu, ale tak to ti řekla jde. Jo. Je to teda stadion ten strom. Kámo bahna. Vyčí ty zde zvony. Ty antény. Teď jak nemáš ty fajné gumáky a plánky. Jo, ty vole, to je to. Ale co si ty víš?
Praha je tu na kámo, to je velká výhoda, vole. Já asi nenastoupím. Ty vlastně štíhu, chlapec. Já se chci svést, děl do toho. Nahoru bych skočil jak kamzik. Lehká váha. Co to je? Kamera. Aha. Jo, přeplout. Ne, jde na výjad. Kurva, to je dobrá věc, co si musím koupit. Ne, celý. Že to je dobrá věc, co si musím koupit. Nemusím celý klient podle mě dávat. Já vím. Takže já tam se nepodívám teďko, abych ti řekl, kde je, ať na bubnu není v jednom místě hodně. No, to musím rozmotat. Tak 2 metry a pak už vyjedeš tam. Ty máš neutrál, nemáš neutrál? Kolo se netočí, kurva. Ne, ale tam nemáš bázo. No však právě. Poradíme se na tu, nebo to sněmu dolů. Nevadí, poradíme si. Vyjde, Jeldo, vyjde, dej mu. Ale přitáhni se. Vidíte, jak tam vypadá ten buben? Jsi to obřel? Jo, ale narazník je železný, tak to. No, jako něco už tu je, no. Teď dej plný pravý. Mám. Nemám, máš plný pravý. Máš plný pravý? Já jsem zhubal, ale. Jo, to bude dobré. On už půjde za lanem, to je to v pohodě. Jo, to počkej, teď tě to přehodí tady za tu břízku. Tak se mi to líbí. Takže teď to bude jakoby obřízku. Petr mi udělal vřízku. Víš to, ono to moc dobré není tu střechu dávat dolů, kdyby se kurva náhodou kulal. Já bych se vzít pasem. Teď nemám pas výroče. Ať si nemám pas pas. Jdeš na to chytře? Jo. Já jsem myslel, že bych to teď vyjel. Možná i vyjdeš. Ještě kousek možná. Teď já to směl do dlaně chytnou kolano. Jsme tu! Má to samo co dočudu nebo nebo? Ne. Jdi vzadu. Přitom stačilo jenom zdroje osvětku. Počkej, hlavně teď nepoustí nabíjat, jo? To jsme. To tam máš 2 tyčky, tak si je vyndám. Tak dneska bylo kvěl, že poprvé nabíjat tu váni pořádnou. No, to není jak u chatky, kurva pole.
Jo. Hodně velký les. Ha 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 ha! Sure.